Dobrý den posluchačům všem, kteří si našli chvilku na nějaké mé postřehy, které bych dneska věnoval tématu, jemuž už jsem se nějakou dobu nevěnoval a tak nějak jsem se zařekl, že pokud to půjde, takže bude vhodnější, abych se citlivým tématům, jako je dnešní situace a stav kolem války na Ukrajině například, věnoval spíše soukromně, protože je prezentuji jako svoje vlastní názory. A jsem si vědom toho, že někdo jiný třeba má na to různé další pohledy. A i to, co já budu dneska tady říkat, je zase jenom určitá část, kdy k jistým věcem už jsem se vyjádřil před rokem. Pak bylo takové období, kdy jsem se rád věnoval kometám a jiným věcem, které mě zajímají, ale to neznamená, že sám či s někým jiným bych se nevěnoval i těmto otázkám, o kterých budu hovořit teď. A v podstatě mě k tomu dneska inspirovalo i to, že více těch událostí teďka dohromady, kdy jedna z nich mě tak trochu trkla včera návštěva Xi Jinpinga v Rusku. To je asi velmi důležité, i když tomu bych se dneska nevěnoval, tak jenom bych utrousil, že já už vlastně delší dobu jsem tak nějak se zaobíral tím, co se děje v Číně. A v podstatě je pro mě možná i zásadnější ten další vývoj, který bude s Čínou souviset, než to, co vidíme dnes. Tím nijak nesnižuju tu závažnost těch problémů, naopak možná. Dalším tím tou věcí je neustálý a přetrvávající jakýsi podivný postoj ezoteriků k současné situaci, ale ani k tomu bych nějak detailně teď nešel, i když by bylo a možná bude na to příležitost nebo nutnost. A třetím je dnešní dopis, který jsem dostal od jednoho antroposofa, a ten bych, část z něho bych možná na závěr tady ještě potom citoval. No, de facto, už je to delší dobu, kdy jsem si v nějakém úryvku, jak to často poslední dobou bývá, když jsem o tom hovořil, jsem si všiml, že v určité části statí, kde se Rudolf Steiner vyjádřil k Rusku a k politice. Všimněte si, že hned říkám k Rusku a k politice, nikoli k ruské politice, protože ta by ve své podstatě podle něho ani neměla jako taková existovat. On tam mluvil o tom, že aby vlastně mohlo jít Rusko tím správným směrem a jednou se docílilo na jeho území k té době slovanské, šesté epoše toho našeho vývoje, dneska jsme v té páté anglosaské, tak té šesté slovanské by jsou určité zásady, které by měly, nevím si zásady, ale určité souvislosti a postupy, které by k tomu měly vést, aby to vzniklo zdravě. Vždycky všechno zhruba se nějak uděje, jak má, ale jde o to, jakou formou a jak to potom probíhá. No a tam on říkal, že vlastně Rus, když začne dělat politiku,
jako takovou, tak jak jsme na ní zvyklí, jak ji vídáme u jiných států a státníků a společenství, tak když ji takovou nějakou začne dělat, tak onemocní. Že každá ruská politika je v podstatě špatná, protože Rus a Rusko nemůže dělat politiku takovou, jakou ji dělají ostatní. A jestliže tak bude činit, tak je všechna ta politika nezdravá a vede k destrukci. Já už jsem někým i na to téma tak nějak mluvil a ne, že bych sem postřehl, že by to všichni jako znali. Tak jsem hledal, kde to vlastně je, abych třeba i nějaké další souvislosti, které tam byly k tomu řečeny, dali, aby to nebylo jako úplně vyloženě vytržené z kontextu. Tak, jak jsem to viděl v nějakém tom příspěvku, v nějaké skupině antroposofické zahraniční. Jsem hledal, nakonec jsem to teda našel a Rudolf Steiner tyto slova přednesl už v prosinci roku 1918 v GA 186. A vztahovalo se to nejenom jako k té pomyslné ruské politice, ale i vlastně k politice ostatních států a rodů. A dospěl jsem k názoru, proto tady mám teď ten počítač před sebou, že bych to ani tak neříkal svými slovy, ale jestli u toho vydržíte, tak bych to přečetl. Nebude to možná úplně přesný překlad, ale bude je dosti přesný na to, aby jsme pochopili, o čem to je. On tam začíná už tak, jak to bývá, ze široka někdy, netradičně, nebo tradičně vlastně ze široka, trošku z jiného konce, ale má to s tím spojitost, je dobré si to na začátku taky tam přečíst, já jsem vybral určité pasáže, které ale na sebe navazují, tak aby to nebylo vytrháváno z kontextu, každý si to třeba, kdo by chtěl, tak si to jistě může potom někde dohledat. Darwinismus ve svém materialistickém zabarvení vzešel z britského lidu. To je zcela pravdivý princip, že organická stvoření se postupně vyvinula od nedokonalých k dokonalejším, dokonce až k člověku. Dokonalé je odvozeno od nedokonalého. To vše platí ale jen fyzicky. Duchovně je to naopak. Z dokonalého vzniká nedokonalé, dekadenci. Oboje je tedy pravda, jen dle jiného úhlu pohledu. Mnohé iluze a omyly jsou způsobeny tím, že sociální impulzy v současné době ve velké míře pocházejí z nevědomí nebo podvědomí a nejsou objasněny duchovním poznáním světa nebo lidstva. Tato iluzorní forma se projevuje zejména ve vývoji tzv. Ruské revoluce. Vyznačuje se tím, že ve svém současném projevu nemá správný vztah k tomu, co se jako lid v Rusku připravuje na nadcházející šestou poatlantskou epochu. Bych doplnil, že jde tedy tehdy a vlastně i do dneška o přípravu na tu šestou epochu, která není teď ani v blízké budoucnosti, ale je až ve čtvrtém tisíciletí. Což dneska, mnohokrát jsem, nejenom dnes, ale už v minulosti, směřovalo k tomu, že už jakože uvažujeme tak, že ji zde máme. Tu šestou epochu slovanskou, to tak samozřejmě není. To jsou teprve červánky teď. To, co vidíme
občasné záblesky, které k tomu směřují a co se připravuje. Dál cituji. Můžeme říci, že zvláště charakteristický představitel této ruské revoluce Trockij, který je typický pro abstraktně myslícího člověka, žijícího zcela v abstrakci, se zdá, že skutečně nemá nejmenší tušení, že v něčem takovém, jako je lidský společenský život, existuje realita. Něco, co je realitě zcela cizí, je vymyšleno a má být implantováno do reality. Tedy nejen tehdy, někdy v těch počátcích u Trockého a dalších, vidíme, že se něco vymýšlí a implantuje se to do reality. Ale dnes to vidíme znovu. Vidíme tu spoustu lží a jakýchsi iluzí, které se snaží jaksi naroubovat jako do té dnešní doby zcela pro jiné národy, ale v podstatě i pro národ ruský jako nepřirozený. To nemá s realitou jako nic společného. On se neoddával iluzi, že samotná ruská revoluce může být vítězná. Věděl, že to závisí na vítězství proletářské revoluce po celém světě. Proto jsme mohli vidět a vidíme tu ideu té expanze, té jakési revoluce v celém ten průběhu těch několika, mnoha desítek let. Až do dneška. Dneska zase slyšíme ty staré teze o tom, a nemusíme používat jako ten pojem revoluce, tak jak to třeba dělá Fidel Castro, že jo? Na Kubě, kde je věčná revoluce stále probíhá. Ale dávají se k tomu sofistikovanější nějaké pojmy. Tak tady vidíme, že to, co se zkrátka dělo tehdy, je i do dnes. Pokud se dnes ještě počítá s touto světovou revolucí, je to prostě důkaz jeho naprosté izolace od reality. Je třeba vědět, že lidé na západě žijí jinak než na východě a ve středozemí. Pomocí abstraktních ideí, které ignorují realitu, není možné vyvolat jakoukoliv sociální formaci. Ruská revoluce jistě utrpí ztroskotání kvůli své velké iluzi a izolaci od reality. To ztroskotání už jsme tady několikrát viděli v tom průběhu. A dřív či později ho uvidíme znovu toho, co se děje dnes. Neříkám přesně kdy, ale dřív či později to musí nastat. Pokud to nenastane a byl by ten vývoj silně destruktivní, tak by to ohrozilo prakticky celý vývoj té naší páté kultury a to, jak by vznikla šestá, to bych raději teďka dál to nepoukazoval, i když i Rudolf Steiner se k tomu asi zřejmě vyjadřoval někde. A nechal bych to teď být. Pokračoval bych v té citaci. Vzpomínáme na tři postavy Goethovy pohádky. Moc, jev nebo vzhled a moudrost i znalosti. Z těchto tří prvků je moc přidělena anglicky mluvícím lidem. Anglická politika je přijímána po celém světě. Samozřejmě lze ostře kritizovat všechny škodlivé účinky, které se však vždy nacházejí ve skutečnosti patřící do fyzické roviny. Je kritizována dokonce i těmi, kteří patří k samotnému britskému impériu. Britská politika je však přijímána. Je vlastní evolucí naší doby. Takže tady už v roce 1918, nejenom, že Steiner poukázal na to, jak to vlastně oni
idealistický a všelijak zamýšleli s tou revolucí, ale poukazuje už na ten úkol a ten vývoj, začínáme od toho, od těch anglických, on tak vyloženě jako říkal, anglicky mluvícím lidem, takže je to samozřejmě jako Velká Británie jako taková, ale i ostatní části, kde se převážně hovoří anglicky, tedy i ve Spojených státech amerických. On tady velmi trefně to, co několikrát já vidím, nebo jsem říkal jiní, že my se nemůžeme jako úplně odtrhnout od toho, že ještě dlouho zde bude působit ten vliv té anglosaské doby. A že ti, co dělají politiku po anglicku, ji rozhodně nemůžou dělat jako a priori špatně, protože je to pro ně přirozené. A patří to k té, dokonce k té evoluci naší doby. A přitom oni sami tu politiku kritizují svoji. To děláme i my zde. Já sám osobně vlastně až do nějaké doby jsem dřív nedělal nic jiného, ale poukazoval hlavně na naše vlastní nedostatky, protože nejdřív to musíme vidět u sebe. Ty svoje osobní i ty společenské vlastní. Jedině tomu, že potom vést nějaké sociální trojčlenosti, ta sebekritika. A tady on jasně říká, že je to přirozené, že oni kritizují i sami sebe, ale že také ta jejich politika je mnohdy, nebo ne mnohdy, ale povětšinou dělána správně pro tu současnou dobu. A viděli jsme to na těch určitých velikánech jejich, jako začalo to, nebo ne začalo, pardon, to ne, že začalo, ale viděli jsme to dobře my, právě druhé světové válce u Churchilla i potom. Vidíme to i u jejich, ať se na to zase můžeme dívat všelijak, i jakousi stabilitu tam má ta královská rodina, nedávno zemřela anglická královna, to je taky jistý předěl mimo jiné ve vývoji. Ale byli tam jiní politici, jako třeba Margaret Thatcherová a další, na které můžeme mít znova, opakují všelijaké názory na jejich chyby, a oni je sami také přece kritizují, ale byli to jistým způsobem jako političtí, jako velikáni. Dál on přechází a cituji, marxismus, můžeme říct dneska i leninismus, je tedy pro anglicky mluvící svět jednoduše nesprávný. Úspěchu nedosáhnou ani bankovní instituce, ani účetní systém, který si Trockij a jiní přeje zavést v Rusku. Dosáhne ho jen velká bankovní instituce, velká finanční instituce, do níž je organizováno anglicky mluvící obyvatelstvo kvůli svým zvláštním vrozeným schopnostem. To je to, co jsem před chvilkou naznačoval, že pro ně je to přirozené. Tam to patří, jako oni, my vidíme ty všechny bankéře, Rothschildy a tak, jak nás ničí, samozřejmě to patří jako k tomu, že oni zneužívají svého postavení a jedno s druhým, to bychom se tím zase v tom utopili, ale jako podstata to, tento systém musí pramenit z nich a nepatří jako na východ, jako ani do Ruska. Tam to nemůže uspět. A jestli nějakým způsobem, tak tím destruktivním způsobem, že to tam ničemu nepovede, akorát chaosu. Anglická politika je tedy přijímána jaksi automaticky, on říká. Ale například francouzskou politiku přijímají jen ti, kterým se dokáže zalíbit. To je důležité, to zalíbení. Vztah Francouzů nebo i Italů k politice závisí na tom, jak chtějí být v oblíbě. No, trošku nějak příklavě do té historie a opět to má jakousi spojitost s vývojem dnešní doby. Však jsme to viděli u Chamberlaina, že jo, jak chtěl být v oblíbě, jak chtěl zajistit ten mír. A čemu to dál jako vedlo potom, že jo, to nechme to teda být. Ale ta jistá oblíba, jako zvenčí hlavně teda ta oblíba, neřešíme zase vlastní kritiku u Francouzů, kde vidíme ty jejich
jejich opakované různé větší či menší revoluce a povstání, ale takovou tu politiku, tu, jak se na ně dívají ostatní, jak to vidí z toho vnějšího pohledu, tak ta určitě té zalíbenosti byla, jak předtím je i dneska, když Macronovi hodinové telefonáty s Putinem, kdy chce jaksi být oblíben v tom, že on to zase nějak domluví a té zálibě tady tohoto způsobu, o tom nemůže být diskuze, to teď Rudolf Steiner vystihl už před těmi stolety. Celá jasně. Dál postupuje k Němcům. Němec hledá svůj vztah k duši vědomé především prostřednictvím intelektuálu, ne prostřednictvím instinktivního života jako Angličan. Úkolů německého lidu tedy dosáhli jen ti, kteří se určitým způsobem chopili vlastního sebevzdělávání. Německo by přitom mělo být celkově spíše apolitické, podobně jako i západní Slované. U Poláků, Slovinců, Čechů a Srbů je vztah k politice závislý na způsobu, jakým se naopak nezalíbí, co je nepopulární. To jsem tomu tak trochu i doplnil já. Protože to je také evidentní. U těch Němců vidíme tu vzdělanost v té filozofii a v tom intelektuálnu velice silně. Oni vlastně tou svou vůlí jako jdou tak nějak stříc tomu svému poslání, tím sebevzděláváním, jak on píše. A to patří částečně i k nám. Že jo, ne úplně, ale my jako ten střed, jako ten most, vlastně zachytáváme ty impulzy z obou stran a k nám patří jakási ta komplexnost. Ale u těch Němců, jako ta, nechci to nějak snižovat, ale ta nějaká intuice a jakási ta přirozenost i ta instinktivnost, jako u těch Angličanů, tolik nepatří. Oni vyloženě spíš šli a jdou tou cestou té intelektuality a toho sebevzdělávání. Ale u nás, že jo, u nás už jako i to vidíme v lidu, jako a správně v tomto případě to vidíme, kdy se jako nelíbí, že my pořád jako jsme přikloněni k jednomu nebo ke druhému. Ale zde taky dost často těžko rozpoznáváme, že občas musíme být, nebo v některých intencích musíme být k něčemu nebo k někomu přikloněni, aby ten náš vývoj zdravě poukazoval. Ale nemělo by se to přehánět, že jo? Když se to přehání a nějaké ten příklon, to patolí, jde až k patolízalství, tak potom je to špatně. Že jo? My bychom stále měli tak, jak si být v té určité vazbě na toho mostu na obě ty strany, ale ne tím způsobem, že budeme nějaké straně podlízat, ale tím, že tam budeme hledat určitou osobitost, která nebude k zalíbení, jak on říkal. Že my budeme úspěšní tehdy, pokud nebudeme prostě pro ty ostatní, jak oni nás vidí, k zalíbení a vlastně samozřejmě i sami k sobě. A prakticky tím činíme to, co je v tom proudu nepopulární. A když tam najdeme tu rovinu toho středu, tak ta nepopularita a to nezalíbení bude zdravé. Že v tom třeba i někteří, bych se nebál říct, že budou hledat nějakou inspiraci. A teď jdeme ještě právě dál na východ. Jak on cituje zase. Zcela jiná je situace v případě slovanského lidu na východě. Drží zárodek budoucnosti. Tam je situace taková, že klíčící duchovnost je základní charakteristikou, nejzákladnější povahou slovanského obyvatelstva. Ruský lid je závislý na individualitě, která přijímá mimo lidový charakter zjevení, jež by lid měl obdržet. Kultura ruského lidu bude ještě dlouhou dobu kulturou zjevení, a to až do úsvitu 6. poatlantské epochy. Rus je ve větší míře než kterýkoliv jiný člověk závislý na věštci.
ale je také vnímavý k tomu, co mu věštec přináší. Tady můžeme hovořit nejenom, že jo, dneska mluvit o věštci. Jo, to je takové, nechci to teď zrovna specifikovat, protože se to sem nehodí, ale on zde hovoří, že je závislý vlastně na individualitě, znovu cituji, která přijímá mimolidový charakter zjevení. To znamená, ta individualita, to je jakýsi ten vůdce, to je to, co ta silná individualita, kterou oni hledají jako jakésiho novodobého cara nebo někoho. To tam je přirozené a to tam i zůstane. Jde o to, samozřejmě, kdo ta individualita bude a jakým způsobem jako oni k ní budou zhlížet a co jim přináší, co jim věštec přináší. A z toho vyplývá, že on dál říká. A Rusové by měli být dokonce antipolitičtí. Ruská politika musí být naprosto nepravdivá, protože je cizím živlem a nepatří k ruskému charakteru. Když se Rus chce stát politickým na základě svého charakteru, je pravděpodobnější, že onemocní. Stát se politickým mezi ruským lidem znamená stát se nemocným. Znamená to do sebe brát destruktivní síly. Rus je antipolitický, nejen nepolitický. Možná ho přemohou takoví politici, jako ti, kteří byli ve funkci na začátku válečné katastrofy. Ale i tito jako Rusové nefungují. Fungují jako něco úplně jiného. Rus však onemocní, když se od něj očekává, že se stane politikem, protože nemá s politikou nic společného, pokud stojí ve svém lidovém charakteru. Takže, tam nevím, jestli jsem to tam nechal v té citaci, nebo jsem to opomněl, ale u těch Němců, nejenom, že jdou tou intelektualitou a tím sebevzděláváním, ale z toho vyplývá jedna věc, že oni by měli být jakoby apolitičtí. Že i pro ty Němce ta politika by neměla být jako takovou, jako je třeba pro ty Angličany nebo pro ty Francouze. A jakmile Němci začnou dělat také jako běžnou politiku, tak to není úplně správně. Ale tento druh apolitičnosti je něco jiného, než on charakterizuje a vyloženě to zde říkal, že Rusové by měli být antipolitičtí. Takže vůbec nedělat, jak jsem říkal na začátku, že to bylo to první, co jsem kdesi postřehl, že Rusko by vůbec nemělo dělat politiku jako takovou a jestliže už začne dělat, tak je to vždy, jak on říká, politika naprosto nepravdivá. Je cizím živlem, nepatří vůbec jako do ruského charakteru. Tedy mluvit o nějakém politice, o nějakém řádu světovém a implementovat ho někam jako jinde, než by měl být a tak dále, je nemocnost, je to. Nemocnost určitá jako duševní, ale může jít samozřejmě až i do fyzična. A také jsme si toho přeci snad mohli všimnout za ty poslední dekády. Se málo stávalo, že by nějaký vrcholný ruský politik ve zdraví dožil stáří. Onemocněl. Tím netvrdíme, že i jiní politikové nejsou nemocní, ale u nás je jiný systém, oni zpravidla odcházejí, že jo, logicky dřív. U nás jako ta, chceme či ne, ta demokracie a teď nebudeme řešit, nakolik je to zdravé dál ve vývoji, ale ten systém politický, který máme, volební, spěje k tomu, že většinou nebo většinou skoro vždycky ten politik odchází po nějaké době. Ale v Rusku se ti politici drží dlouho a dřív nebo později většina z těch vrcholných politiků onemocní. Samozřejmě je to spojeno teda s tím, že musí stát v tom
lidovém charakteru. Že jakmile on z toho lidového charakteru a je proti lidu, nedělá to, co je správný, dělá tu politiku mocenskou či jinou podobnou, tak v tom případě je to destruktivní. Pokud by oni dělali tu svou vlastní nějakou, ten vlastní nějaký systém v tom lidovém charakteru, tak by zřejmě to směřovalo zdravě k té době, k té době šesté epochy, té slovanské, když to takhle, jak je to tam, tak to směřuje pouze nezdravě a destruktivně vyloženě. Vlastně všichni, kteří si myslí, že jsou jako proruští a proslovanští tím, že podporují to, co oni tam teďka razí, tak je naopak protiruské a protislovanské. Na tom by se měla podstatná část takzvaně duchovních lidí zamyslet v souvislosti s tímto a s tím panslavismem, který se falešně razí. On dál pokračuje, že to má ještě něco společného s něčím jiným, dalším. Má to co dělat s tím, co tvoří třetí prvek ve smyslu Goethovy pohádky, tedy s vědomostí a moudrostí, která má osvítit lidstvo během šesté epochy ve čtvrtém tisíciletí. Je tak rozdělena trojnásobná kombinace. Moc, vzhled, ta zdánlivost, vědění, západ, střed a východ. Toto je třeba vzít v úvahu. Vzhledem k tomu, že ruská povaha onemocní v souvislosti s politikou, lze od Rusů nejprve očekávat i takovou politiku, jako je bolševismus. Takže on tohle řekl už takzvaně na první dobrou. Už v tom roce 2018, prosinci. Nepotřeboval čekat jako na nějaký vývoj, protože mu určité věci, tak jak byl vzdělaný a měl vhled, tak mu byly jasné hned. Nechci to nějak vztahovat vyrušně k sobě, ale u mě to byla spíš možná nějaká impulzivnost z toho vývoje, ale já jsem také nečekal, když začala válka, ta speciální operace, tak hned, okamžitě, v tu chvíli, jsem se vyjádřil těm 10 otázkám, jak jsem to před tím rokem nazval, k tomu vztahu, vlastně, jestli to je nějakým způsobem oprávněné a jestli Západ něco vyprovokoval nebo nevyprovokoval. Tady jasně vidíme z toho, co on popisuje v těch úlohách těch jednotlivých zemí, že pro ně jsou určité věci přirozené a že i když je pochopitelné, že oni v té naší současné době, kdy vládnou a ještě nějakou dobu budou, tak mají tu tendenci se zmocnit toho ostatního. Ale v tomto případě nemůžeme říct, že tam bojuje Západ a že Západ za všechno může a tak dále. To není, to tak samozřejmě není, protože tím zase jsme úplně odtrženi od reality, tak jak oni byli od počátku a jak on to stahoval Rudolf Steiner popisu na Trockého. Protože, to už jsem říkal, že zaprvé není a ta velikost se ukazuje na tom, že se nenechám vyprovokovat a že nebudu chtět být stejný jako oni, ale půjdu jiným způsobem, to už jsem o tom všem hovořil. Takže já si nemyslím, že je správné říkat, že za všechno může Západ, byť nese určitou část zodpovědnosti, ne že ne, to by zase bylo jiné povídání, ale dneska se držíme té struktury, co tady má Rudolf Steiner. A ještě to jsem si jednou, když jsem četl něco jiného, všiml, že on jde ještě dál v tom. A konkrétně, když teď zase jsem to hledal, abych to našel a pak jsem to dohledal, je to v GA 83, kde on říká, cituji: v současné lidské evoluci působí tři destruktivní proudy. Prvním a druhým je amerikanismus a jezuitismus. První se projevuje jakožto pohodlí života v bohatství, jako idea
ve své kolektivní formě, nikoliv u jednotlivých Američanů. Druhý je spojen s katolicismem, ale oba jsou spojeny se strachem z duchovního. V obou působí strach z ducha. To je souhrn toho, co v tom GA je. Tak, když cituji to přesně, tak je to určitý výcuc. Jenomže když se na to dívám jako svým pohledem, tak ten vývoj doby ukázal, že tento strach ze skutečně duchovního působí i v tom třetím destruktivním proudu, který se vztahuje k východu právě. Že když jsme sledovali ten vývoj toho bolševismu a komunismu, tak tam přeci snad ještě víc než na západě působil ten strach té spirituality z toho ducha. Tam byla potlačena mnohem víc než někde v Americe nebo u nás, v západních zemích, v Evropě. A on ten třetí proud popisuje takto. Konkrétní indikace třetího proudu lze vidět, jak vznikají na východě v hrozné formě. Sociální stát založený na čistě zvířecím fyzickém socialismu. Říkáme tomu bolševismus a lidstvo ho jen tak nepřekoná. Tedy mu už tehdy, hned v tom roce 1918, bylo jasné, že ten bolševismus nemůže být hned tak překonán, a to vzhledem k té povaze, k tomu, jak popisuje ty úkoly těch jednotlivých států a jak se oni právě jako už tehdy vyvíjeli, a dneska vidíme, jak je tomu dodnes. Tedy ty tři destruktivní proudy, každý nese svou určitou formu té destrukce. A každý logický ten národ nebo stát nemá jenom nějaké destruktivní povahu, ale popisujeme to, co jako destruktivní povaha působí. Zde se těch kladů teďka až tolik jako nedotýkáme. A co vidíme v Rusku dnes? Vlastně tam vidíme zase jakousi novou formou bolševismu, potlačování individuality. Ten návrat ke kolektivismu, my už nemluvíme jako o tom, samozřejmě o tom bolševismu, kde víme všechny ty strašlivé zločiny, ale nemůžeme popřít to, že to směřuje zpátky k jakýsímu kolektivismu, pod jakýmsi autoritativním a totalitním vedením. Prostě to autoritářství, to ten systém pyramidální, jaký si tam znovu jako povstává, a ta forma je teda šílená, je dekadentní ještě víc. To už bychom nečekali skoro v dnešní době, ale je to tak. A za to zkrátka nemůže být jenom odpovědný Západ, který už mimo jiné několikrát tu pomocnou ruku tomu Rusku nabídl. Ale je to jeho samotné vedení a v podstatné míře i někteřím, ba mnozí snad, Rusové, jež ho podporují ten systém, či dokonce uznávají jeho předchůdce z té bolševické a komunistické éry. Prostě uznávají to, nemůžeme popřít, i když ty nějaké statistiky a průzkumy tam jsou všelijaké, že jo, ale to, co se k nám dostává jakožto realita právě, to popřít nemůžeme a spousta z nich tam takových je. Takže tam bude jakási muset nějaká transformace proběhnout, pokud kdy to nevíme, ale bez ní to asi nepůjde. Tady teď ještě kus té citace, že tady je, to, co už jsem říkal, že aby bylo Německo zdravé, mělo by být nepolitické a Rusko dokonce antipolitické a nemělo by vůbec dělat klasickou politiku. Jinak je na vzestupu bolševismus a komunismus a jeho různé formy. Možná už bych to mohl zakončit, ale nedá mě to, protože on ještě v dalším svém přednáčkovém cyklu, to byl to jeden z posledních těch jeho cyklů, v roce 1924 v Dornachu, v září, hovořil o tom, že
to zase přečtu radši přesně. Lidé jsou stále inteligentnější a inteligentnější. Nikoli v inspirací, ale vlastní silou. To nastává. Ale na druhé straně je přece jen vliv, který opět přichází z luciferské strany. Lidstvo je udržováno slabé. A tak budou přesto skupinové útvary v období individuality, ve vlastním období křesťanském individuálnost, která je pro lidstvo spásná. Jen se někdy ale podívejte na všechno to, co se teď děje v Rusku. Máme vliv oblačných lidí, převážně myslících lidí, u nich jsou cit a vůle zakrněny. Vůli by chtěli předat sociálnímu mechanismu. Vůle je zabraná ahrimanskými mocnostmi, protože lidé sami to nemají v rukou. To však je vždycky vstupní brána pro ahrimanské mocnosti. Jedním z nejvyšších těchto démonů je Sorat. To jsou pokusy Soratovy strany nejprve vniknout alespoň dočasně do lidského vědomí a způsobit tam pohromu, zmatek. Nikoli světová válka, ale to, co následovalo, a co je strašnější a bude stále dál strašnější, je například současná ústava Ruska. To je to, o co usilují do lidských duší pronikající Soratovi duchové. Takže tady nám v roce 24, za rok to bude 100 let, už Rudolf Steiner říká, že do ruské ústavy pronikají Soratovi duchové. Když vidíme, jak už nejenom teď, dneska, jsem říkal, co se znovu tam děje a jaké hodnoty jsou tam oprašovány, tak se nemůžeme absolutně ubránit srovnání, že tam nejsou znovu, oni tam byli vždycky, už za té celou dobu té strašlivé bolševické a komunistické éry. A teď, při tom, co se děje, ve spojitosti nejenom s válkou, ale s tím, co se děje uvnitř v Rusku, jak jsou tam potlačovány svobody a jiné další záležitosti kulturní a duchovní, tak shledáváme, že jsou to ty první, není to ještě zase ta doba, to antikrista Sorat je antikrist, tak to není ještě ta doba, ale jsou to ty prvotní, znova ty impulzy tam vnikají. A jdou tak daleko, že právě vnikají až do té politiky ruské a přímo do jejich ústavy vnikali tehdy a znovu se tam usídlují. Když já jsem hovořil o určité spojitosti Rusů a Asurů a té atomové energie a jiných zbraní a toho chování, tak to někteří tak nějak zpochybňovali, ale vidíme, že Rudolf Steiner nezůstává jenom u Asuru, ale jde až k samotnému antikristovi, k Soratovi a ve spojitosti s tou politikou jejich. Takže nebylo to příjemné povídání, nevím, jestli někdo vydržel až sem. Nicméně, abychom se mohli někam dostávat a posunovat dál, tak vždycky musíme znát obě strany té mince, neříkat si jenom to hezké, abychom k tomu hezkému došli, a to je právě jeden z úkolů té páté naší současné kultury, že ta je mimo jiné setkání se zlem a k odhalení prostě těch souvislostí všelijakých a překonání toho zla. Tak si to musíme zkrátka říkat, a kdy jindy než teď, kdy se toto děje. A já bych ještě teda vlastně jsem to neudělal, na závěr jsem hovořil, že bych přečetl část toho dopisu, který mě dneska přišel od jednoho antroposofa. A to je v souvislosti mimo jiné s tím, že na Slovensko přijíždí nějaký ten Boardman, což je astrolog, člověk žijící v Anglii a který se zaobírá antroposofií a spiritualitou
celkovou. Takže to rozvíjí po svém a dává do toho určité svoje poznatky. Já jsem k jedné věci se už vyjádřil, a s ním nesouhlasím teda v mnoha věcech. A on mimo jiné řekl, že už spočítal, nebo možná ne spočítal, ale astrologicky zjistil, že už se snad zrodil Ahriman ve fyzickém těle. Mě se na to ptali někteří lidé na přednášce, že to déle. Já jsem se tam tomu částečně vyjádřil, kdo bude chtít, může si to najít, jako ke zrození Ahrimana ve fyzickém těle, tam k tomu jsem potom vystřihl takovou krátkou vztah. Teď bych to nerozebíral, jenom stručně řeknu, že já si nedomnívám, že je Ahriman již zrozen, ani to v nějaké velmi krátké budoucnosti neočekávám. To je ten znovu opět tedy můj názor. Tam jsem se k tomu vyjádřil aspoň trošku šířeji, když ne třeba dokonale. Tak nejenom, že s ním teda s Boardmanem nesouhlasím, Boardmanem, nevím přesně, jak se to čte, já nejsem znalý řeči natolik, tak se omlouvám. Nejenom za toto, ale i za jiné podobné výslovnosti, tak já s ním tedy v tomto nesouhlasím a nesouhlasím s ním ani v jeho náhledu na současnou politickou situaci a stav v Rusku k válce, kterou vede. On přijíždí právě teď na Slovensko a bude tam mít, myslím, že už to je teďka o víkendu, nějakou sérii přednášek. A došel mě právě k tomu ten dopis od toho antroposofa, já bych to tedy citoval, protože se s tím dopisem tak nějak víceméně shoduji. Jak je patrno z pozvánky, bude pan Terry Boardman o víkendu v Bratislavě přednášet k velmi aktuálnímu tématu, a to jsou duchovní souvislosti ruské agrese na Ukrajině. Z textů, které jsou dostupné na jeho webových stránkách, je zřejmá jednostrannost, postrádající nadhled, neboť se soustředí pouze na odhalování rizik a negativ angloamerické politiky a kultury. Nabízí se otázka, proč v kontextu současného dění opomíjí rizika a negativa ruské politiky. Zkoumání duchovního pozadí angloamerické politiky je jistě chvályhodná činnost. Ale pokud se snažíme pochopit současné dění v politickém dění ve světě, tak jednostranné argumenty neodhalí podstatu a příčiny války na Ukrajině. Lze dokonce konstatovat, že tímto způsobem analýz neumožňuje antroposofický nadhled a uvádí v omyl mnoho lidí po světě, kteří ho berou jako antroposofickou autoritu. I z reakcí některých příznivců antroposofie je zřejmé, že tento přístup k tématu je podle mého názoru škodlivý. Pan Terry Boardman ve svých textech uvádí mnoho fakt, argumentů a historických souvislostí, ale opomíjí fyzickou realitu současnosti. Tohle mi tedy píše Zdeněk Bale. Já mu za to děkuji. A nelze než s tím opravdu souhlasit. A všimněte si prosím, že i zde, myslím si, že možná Zdeněk Bale ani nezná některé ty přesné věci, které jsem citoval od Rudolfa Steinera, tak se zde odráží, protože Terry Boardman opomíjí tu fyzickou realitu současnosti a jednostranně hledá chybu pouze zde na západě. Když říkám zde, myslím tím třeba nás tady v České republice jen částečně. Ale obecně, protože my jsme obecně, tím on myslí a je myšlen ten západ jako takový, prostě západní Evropa, Spojené státy americké a tak dál. Protože zase diskutovat dneska o tom, co je de facto západ a východ a střed, to by bylo zase na dlouho.
tam se pouštět nechci. Takže můžeme si také ještě klást otázku, je to náhoda, že přijíždí zrovna na Slovensko? Já se domnívám, že to náhoda není. Úplně v jiných úhlech pohledu jsem v době covidu hovořil o některých, jsem to až trošku možná nadnesl, jako o ahrimanských útocích jako na Slovensko. Já myslím, že to pokračuje tam, jak zvnitřku, tak zvnějšku. A doufejme, že nedojde na Štefáníkova prorocká slova, že jestliže se nám podaří nás rozdělit jako Slováky a Čechy, takže bude s námi zlé. Snad jsou některé věci uchopeny už tak silně, že to, co se tam dneska děje, je jen určitá jakási předvolební zase akce a že ve své podstatě nakonec ten trend bude nějak zachován společný, ale to bych nepředbíhal. Předbíhal bych snad jenom to, že tohle je možná jenom nějaká první část, jelikož bych se ještě možná vyjádřil k nějaké další věci tady v této oblasti, kde bych byl inspirován třeba někým jiným, než je Terry Boardman, protože jsou i jiní astrologové nebo myslitelé, kteří to vidí jinak úplně tu situaci. Já ji také vidím jinak, i když nejsem astrolog, ale tam, kde to jde, i s někým, s kým třeba nesouhlasím, tak určitou část nemám problém se s ní stotožnit, ale jako celek to, co nám Terry Boardman předkládá, to odmítám. A spíš bych se nechal třeba inspirovat někde jinde a něčím jiným, a to bych třeba zkusil dát potom možná ne, říkám, že určitě, ale zase do nějakého kontextu. Takže vám děkuji za pozornost a pokud to někoho bude zajímat, tak bych se ještě třeba někdy těšil na viděnou a naslyšenou v nějaké formě.